Krásný den, přátelé Jihočeských víkendů. Vítáme vás v letošním roce poprvé a tentokrát ze Stádleckého mostu, lanového mostu, který si prohlédneme, který je mezi Bechyní a Táborem. Je na řečce Lužnici a v roce 1989 byl zapsán jako kulturní památka. Takže pojďme se podívat na jeho zajímavosti a něco si o nich říct. Od Stádleckého mostu se můžeme vydat ve dvou směrech. Po červené, buď proti proudu ke zřícenině Příběnice, anebo naopak na druhou stranu ke zřícenině Dobronice a dál až do Bechyně. Stádlecký empírový most je ojedinělý a poslední empírový most v České republice. A je také významný a jedinečný v celé Evropě. Je 157 metrů dlouhý a 6 metrů široký. Je zajímavostí a zastávkou pro řadu turistů, cyklistů a každý motorkář řekne, že pokud se tady nevyfotí na tomto mostě, jako by nebyl. Původně byl most postaven přes Vltavu v Podolsku na silnici z Tábora do Písku. V letech 1847 až 1848 českobudějovickým stavitelem Josefem Lanou. Před stavbou Orlické přehrady na počátku 60. let byl most památkově rozebrán a přenesen k obci Stádlec, aby nedošlo k jeho potopení. Zde byl v květnu roku 1975 znovu vybudován na silnici přes řeku Lužnici. Most je zavěšen na dvou dvojitých prohnutých řetězech. Ty jsou spojeny s dřevěnou mostovkou vertikálními táhly. Řetězy jsou protaženy otvory ve dvou kamenných pylonech ohraničujících most a zakotveny do vyzděných kamenných bloků. Takže to byl další díl Jihočeských víkendů, tentokrát Stádlecký empírový řetězový most. Přijďte se určitě podívat, stojí to za to, jsou tady možnosti jak turistické, tak cyklistické a krásná řeka Lužnice. Těšíme se s vámi na viděnou v příštím díle.